panu Koješita. Nedovedu si to vysvětlit. Vítáme vás. Poslyšte, který je to ten Japonec? Tamhle ten, co hovoří s těmi pány. Ale nějak se mi nezdá. Japonec a nemá náramek. Jo. Pardon. Prosím. Jak se vám líbí naše expozice, mistře? I kagadeska. Tam vlevo jsme zavěsili nejcennější. Mohli bychom si s pánem pohovořit? Na chvíli. Anata to naše šita je sodes. A jsou deska. Pan Ješita říká, že místo pro výstavu bylo zvoleno velmi vhodně. Řekněte mu, že mu ukážeme ještě mnohem lepší místo. Moto jí tokoro, omise shimasu. どこへでもお供しましょう。 Pan Ješita říká, je to taková těžko přeložitelná slovní hříčka. Doslova to zní, kolik třešní, tolik višní, ale pravý smysl... Jen ať si pindá, na to my jsme zvyklí. Šup. ありがと Račte, Arigato. Prosím. Aligátor. う。もしもし、どこへ行くんですか？早く帰ってきましょうね。 Pan Jita se ptá, jestli pojede daleko. Řekněte mu, že tam bude Cobidub. Cobidub. To je takový překladatelský oříšek. Ješita, už to máš ušito. To se starý potrhá, až mu ho přivezem. To je neschopnost nejvyššího stupně. Já snad nakonec, abych si své pacienty chytal sám. Sestro, prosím vás, zavolejte mi orientální ústav japonskou sekci. To je ignoranství, to je nezodpovědnost, to je... Ano, já se nebojím použít toho slova, to je... Chokoloušek? Prosím vás, můžete mi pro jednoho pacienta přeložit jednu větu? Ano? Tak prosím. Náš ústav この研究所は se mými ústy 心からお詫びします。 co nejsrdečněji omlouvá とんでもない過ちは za toto politování hodné nedopatření, こんなことは最高10年に3回 ke kterému dochází maximálně, kolikrát, sestro? 3krát za 10 let.